Dobré odpoledne, dámy a pánové. Zamýšleli jste se někdy nad tím, podle čeho poznáte, že jste pořád ještě naživu? Když teda pomineme základní životní funkce. Uvažovali jste někdy o tom, co ve vás vyvolává to přesvědčení, že jste pořád ještě živí? Já většinu svého života ne. Jsem zdravotnický záchranář a často se při pohledu smrti do tváře kladu otázky týkající se lidské nekonečnosti. Často vidím lidský příběh, až ve chvíli, kdy skončil. Jsem jeho součástí, když je po všem. Na rozdíl tedy od příbuzných a pozůstalých, který ten příběh toho svého života, toho jejich blízkého vidí do té smrti. Já tedy nechci mluvit za své kolegy, já nevím, jak oni vnímají a prožívají tu naší participaci během ukončování lidských životů. Jde jenom o mou zkušenost, která se mi průběžně opakuje v průběhu těch let, co pracuji na záchranné službě. Když někdo umře a nám se ho nepodaří zachránit, nepodaří se nám mu pomoct, tak ti jeho blízcí vidí ten jeho život z perspektivy, jakou ten život měl do doby, dokud ještě žil. Proto často v těch prvních chvílích, kdy ten člověk odejde, tomu ty lidi nemůžou uvěřit. Často v jejich pláče a slz slýchávám, to není možné. Víte, ještě před chvílí byl, mluvil s námi, jedl. Jste se spletli. To opravdu není možné. A je to pochopitelné, že tomu nemůžou uvěřit. Na rozdíl tedy od nás, zasahujících záchranářů, kteří to vidíme tedy až, když je po všem. Dokud jsem zafokusovaná na život zachraňující úkony, vůbec nevnímám nic, co se děje okolo. Nevím, co je okolo, prostě jedu to, co mám. A když je po všem a vznikne takový malý časový prostor, než se vyplní všechna patřičná dokumentace, než uklidíme na tom místě, tak se nenápadně rozhlížím z toho svého místa po okolí toho zemřelého. Dělám to proto, že hledám takzvané životní spojky, nějaké spojnice, které spojují to tělo, které tam leží, s tím, čím byl, než zemřel. Koukám na takové detaily, jako jsou svatyní fotka nad postelí. Dívám se na knihy, jaké tam má, říkám si, co asi četl. Dívám se na fotky, které tam má vystavené, kde je třeba ještě zachycený se svými blízkými. Nedopité kafe, odložené brýle. Dělám to proto tedy, abych si pospojovala tedy to tělo s tím jeho životem předchozím. Protože dokud tohle neudělám, tak ta smrt a ten odchod působí tak jako nepatřičně. Nedává moc smysl, je to nepochopitelné. A smrt sama o sobě nedává příliš smysl, dokud ji nedáme do toho kontextu toho života předtím. Také když vám někdo umře a přijdete o někoho blízkého, taky často na ty lidi vzpomínáte prostřednictvím těchto maličkostí každodenních, které potom člověku zůstaly. I to nám pomáhá vzpomínat na ty naše lidi. A já, když si všechno spojím, to, co tam vidím, vytvoří se mi představa celého jednoho příběhu, jednoho lidského života. A s tou představou já odjíždím pryč z toho místa. A ten příběh i se mnou žije dál a pokračuje se mnou dál. A já pak často vzpomínám, nevím, jestli chtěně nebo nechtěně, na lecjaké příběhy a ty odchody si vybavuji právě díky těmto životním spojkám, každodenním maličkostem. Jako je třeba pes na zápraží, který tam zůstane po tom člověku. Fotka v občance, to dělám, když je to v terénu a není tam okolí toho člověka, tak aspoň potřebuji vidět tu fotku v té občance, když byl ještě živý. Hodinky na zápěstí. A vzpomínám na to ještě po letech. Je to prostě díky tomuhle si ty příběhy vybavuju. A tím vším vám chci říct, abyste a já, aby jsme všichni byli více pozornější a více vnímavější vůči těmto životním spojkám a maličkostem každodenního života, protože právě oni jsou jedním z hlavních důkazů toho, že jsme pořád ještě naživu a že náš příběh ještě neskončil a pořád trvá. Děkuju vám za pozornost.